No už to je. Natáčíš, ne? Jo. Ještě jo? No. Ještě na to byla. Ale když jsem do toho, jako, že to je záchod, no? Počkejte. Oh. Na, ještě nevím. Ančo, pojď taky. Tak, na poprvé. Ani pojď, to prdě. No to byla něco fajného. Kdyby to byla hezká převážračka, tak klidně. Paula, to je dobrý ten. Mikrofon! Jak to si umeš? Uj, co to tam je? Ty držíš do té popelnice. Cože? Ty držíš do té popelnice. Ty držíš tam hodit? Ne, ona chce, aby na to vylezla. Tak to je chytrý. Ty tam vlezeš.